Vyhránském náměstí před budovou Brněnské radnice. Vlastně už po 23. jste přišli na Vánoce na Brněnské radnici. Celý den vám byla radnice k dispozici, byla otevřená, tak věřím, že jste toho využili, že jste si prohlídli její krásné prostory, že jste si užili také bohatý kulturní program. A teď na závěr toho dnešního krásného dne, jak to Třešínka na dortu slavnostní ohňostroj. Ten ohňostroj pro nás nachystala skupina teatru Pyrovoli a jmenuje se Vánoční zrození. Sluší a patří se také říci, že 23. Vánoce na brněnské radnici nachystalo statutární město Brno ve spolupráci s reklamní agenturou Světa Kampeny. No a než slavnostně odpálíme ten ohňostroj, na který už jistě všichni čekáte, tak mi dovolte, abych přivítala pana primátora, kterému slavnostně předávám slovo, kterého tady zdravím, dámy a pánové, pan primátor Petr Vokřál. Dobrý večer. Krásný dobrý večer přeji všem Brňákům, těm velkým i těm malým, a sešli jsme se tady před večer toho nejkrásnějšího dne v roce. Dne, kdy se sejdeme všichni pod vánočním stromkem a oči dětí začínají svítit a my strávíme ten den vedle těch našich nejbližších. Já bych vám chtěl popřát, aby tyto Vánoce byly ty nejkrásnější, abyste si užili vánoční svátky a šťastně vstoupili do nového roku. Pěkný večer. Já děkuji panu primátorovi za vánoční slova. A v tuto chvíli, dámy a pánové, budeme tedy slavnostně odpalovat ten ohňostroj, který se jmenuje Vánoční zrození. Ten slavnostní odpal provede přímo pan primátor, ale já bych s dovolením vás poprosila o takovou malou, ne, o velkou asistenci. Ten ohňostroj budeme odpalovat na 3, 2, 1, start. Ale já bych chtěla, abyste mi s tím pomohli, aby to nebylo jenom na nás dvou, na mě a na panu primátorovi, aby jsme to odpočítali všichni. Takže pojďme do toho. 3, 2, 1. Tak to bylo málo, to bylo málo. Já jsem vás všichni neslyšela. Pojďme znovu. 3, 2, 1.
tam dost padají ty jiskry. Co to je? Tady trošku nevyšlo, ale to tady to padání teda.